Ahoj. Ahoj. Vítáme vás u prvního dílu našeho společného pořadu věnovanému modelové železnici. Dnes si představíme 8 modelů. Jeden od společnosti Trix, 3 od společnosti Roco a 4 od společnosti Eggendorf Collection. A začneme rovnou tady zleva, největším překvapením letošního roku, lokomotivou Albatros. Už z produkce je model ozvučený, takže funkcí 2 se zapíná zvuk. Klasicky nulou se zapínají světla. Tak a začneme postupně přidávat. Jak to bys Petře řekl modelu? Zpracování se Trixu povedlo. Vlastně je to s některými zvuky, které neodpovídají skutečnému modelu, ale spíš německým parním lokomotivám. No ale pak tady na trojce je hlavní píšťala. Ta se opakovaným stiskem musí zase vypnout. Jedničkou se zapíná kouření, ale musíme to samozřejmě počkat. Na osmičce máme krátkou pišťalu. A teď je tam vidět i ukládání a opravdu žár z kotle, imitace žár z kotle. Hlavní problém ale je, že lokomotiva v skutečnosti má automatický překládáč a jeho zvuk tam není prakticky nikde slyšet, ale přikládání lopatou Je to sice pravda, ale bavili jsme se jako i opravdu se strojvedoucíma, že neznamená, že když lokomotiva má štoker, že občas tam není potřeba hodit prostě něco ručně, rozhrábnout oheň a tak dál, takže je to takový Tak teď už by to mělo být vidět, že lokomotiva opravdu má dynamický kruž. To myslím, že se povedlo, že tu klasicky prostě Trix Merkel umí. Jinak, co se týče detailů, tam bych v podstatě řekl, že není moc to vytknout. To myslím maximum, co použitá technologie dneska umožňuje, aby to člověk zaplatil. Ano, a vzhledem k tomu, že je to celokov, tak myslím, že lidi. Tak za mě asi takhle, kdyby budeme asi dál na další model. Posuneme se na další model. A tím bude Petře? Asi začneme u elektrické lokomotivy od Eggendorf Collection, Roco model OVB 1822. Jinak ještě k tomu Albatrosu bych se vrátil, jestli se vám model líbí, tak samozřejmě je ještě možnost pořád objednávat, akorát, že dodání bude až do příštího roku. Takže tam ještě šance je. Jinak ještě bych vám mohl říct, že katalogové číslo toho modelu je 25498. V případě pořád můžete objednat. Takže jo, takže my vyměníme za ty modely a budeme pokračovat. Takže druhý model, který si teď představíme, je model elektrické lokomotivy rakouských drah řady 1822. Byla to lokomotiva určená pro Brennerskou dráhu. Bylo vyrobeno jen pár kusů,
předlohy a v provozu se moc dlouho neudržela. To jsou vlastně ty lokomotivy, co pak skončily v Polsku, že jo? Skončily v Polsku a nakonec, jo, teď... myslím, teď odkoupili Slovinci. Model, je to starší model, je Deggendorf Collection. V digitálu má ovládaná jenom světla, kde na funkci F1 je přepínání mezi reflektory a pozičními světly. Model není bohužel ozvučen, je to starší s 8-pinovou paticí, tak jenom si na chviličku pustíme. Co jinak na zpracování? Zpracování na dobu vzniku je velice kvalitní, je to asi 10 let starý model a je to na úrovni ostatních výrobců. Roku. A výrobce už ho ozvučoval z výroby? Byla možnost? Nebo? Ozvučená verze byla dodávaná i z výroby, ale bylo to, myslím, v tu dobu Loxound 3, takže to je to běžný model. Ale jo, jako vypadá výzlet se pohled. Já znám lokomotivy. Různý vlastnosti má dobré. I po 10 letech provozu nikde nic necuká. No samozřejmě model není problém asi ozvučit, že tam prostoru tam bude dost. Ještě bych dodal, jako, jaké je to katalogové číslo toho modelu. Tak. Tento konkrétní model měl katalogové číslo 22820. No, nyní se asi přesuneme k dalším modelům. Takže dalším modelem bude asi tady první lokomotiva Unia. Je to lokomotiva řady 456. Je to model od společnosti Roco. Jeho katalogové číslo je 72165. A jak jsem již říkal, model je již od výrobce ozvučen, takže funkcí 1 se zvuk zapíná. Funkce 2 píštěla, klasická, taková ta americká. Funkce 3 krátká píštěla. Na 4 výpravčí, klasika u Roca. A na 5 máme přikládání uhlí do kotle. Lokomotiva teda z výroby nemá dynamický kouř, je teda možný samozřejmě o vložku doplnit, možná i ten dynamický kouř by se tam nějak vešel. Bohužel pohyb po jinici neukážeme, model má totiž pohon v tendru, takže na testovací koleji. V podstatě pouze zvukový rozjezd. No. Jinak, co bychom k tomu řekli, co si myslíš o zpracování zvuku? Zvuk zní dobře, bohužel nemůžu porovnat s tečnou Unoru, jsem neslyšel, ano. Ale má to takový ten zvuk amerických lokomotiv. Tam jedině, co je škoda, prostě, že ten pohon, jak jsem říkal, je v tom tendru a nevidíme pohyb samozřejmě těch ojnic, pojnic. A si vůbec myslím, že koncepce pohonu v tendru za mě nic moc. Já prostě si myslím, že lokomotiva by měla být lokomotivou, jak to vidíš. Já si to taky myslím, ale bylo to pro výrobce jednodušší použít toto řešení. Jinak, co se týče detailů, a tohle je to klasický model Roco, nová produkce, takže tam není asi moc co vytknout. To dáme do plnýho rozhledu, jak to slyšíte. Krásný výběh, to se povedlo. Takže jo, tak to by bylo asi všechno. Dalším modelem je model od Jagendorferu, je to model lokomotivy rakouských dráh řady 2068. Je to z celokovové kolekce Jagendorferu. Model je ozvučený zvukem od Leo Loxsound. Tak předvedu vám zvuk a
jaké funkce osvětlení model nabízí. Začneme zapnutím zvuku na klasickou F1. Jinak ještě bychom asi dodali, že zkracování modelu je fakt na špičkové úrovni. Takže model se povede do všech detailů. Je to model z high quality kolekce. Všechny detaily byly už dosazené, nic se na ně nemuselo upravovat. Model má... Což bych teda u toho Jagendorfera taky vyzvednul, protože v podstatě, když si pak vezmete model Rocco, samozřejmě jo, detailů plno, ale všechno víceméně ty malé detailičky doplňujete, jako ty zrcátka a zpětní a tak. Model má osvětlenou kabinu, kompletní přepínání osvětlení, všechny režimy osvětlení, včetně posunu. Má dvě houkačky v dlouhém provedení na F2 a F3. A v krátkém provedení na myslím, F6 a F7. Jaká je tažná síla toho modelu vlastně? Má poháněny všechny nápravy, dá se zvolit varianta i z bandáží, nebo z bandáže utáhne. Při téhle váze bych řekl, že to je zbytečný, ne? To bandáže. No, já ji mám bez bandáže a všechny soupravy utáhne. Zvukových funkcí je tam opravdu hodně. Je potřeba opravdu ovladač, co ovládá funkce až někam do 24. Což dneska už začíná být standard, no. V podstatě pak ty další modely tady od Rocco, to je to samé. Všechno. No, co bychom asi řekli o předloze, je to lokomotiva pro posunovací službu a lehký nákladní vlaky. Je to jeden z nich. Kolik kusů vlastně bylo? To si nepamatuju, ale je to jedna z nejrozšířenějších moderních rakouských posunovacích lokomotiv. Dalším modelem je motoráček od společnosti Rocco. Je to klasický motorák řady M152. A musím říct, že model je to fakt povedený. Jediné, co bych tomu vytknul, že je to vyrobený ve Vietnamu, jak to vidíš ty. No. Je to na tom bohužel jako vidět. No. Že co si budeme povídat, model, když vám přijde jakoby od nich, tak v podstatě musíte upravit, aby v podstatě vůbec jezdil přes vyhybky, protože kontakty prostě musíte napržit správně na nápravu, aby to prostě vůbec zašlo jezdit. Ale pořád je to přece jenom lepší varianta než od konkurence nejmenované. Ano, to 100% jako vzhledově se to samozřejmě nedá srovnat s konkurencí, kterou tady nechceme zmiňovat. Je to fakt, ty detaily prostě a ty proporce toho modelu jsou fakt povedený, jako jo. Jinak zvuk je takový, jaký je, samozřejmě kdo chce, může si to přehrát na Jacka. Já si myslím, že po upravení těch hodnot CV je snesitelný. Je použitelný. Bohužel výrobci dekodérů nepočítají se specifickým pohonem tohohle motoráku, který se nechová jako většina běžných lokomotiv. Ani motorových vůzů zvukově, takže jo, to je prostě udělat maximum. Takže klasika, asi začneme na jedničce, prostě zapneme zvuk. Potom máme tady houkačku krátkou, klasicky na dvojce, na trojce, dlouhá houkačka. Vnitřní osvětlení se zapíná 15. Pak samozřejmě máme tady přední stanoviště. Zadní stanoviště, hlášení rozhlasu stanečního. Na druhé kolej nastupujte do motorového osobního vlaku směr Borová, Polička a Polička. Thank you.
Takže jinak jako já bych řekl, že zpracování jako fakt opravdu se povedlo. Jinak je to model katalogového čísla 70375. Je to vlastně novinka letošního roku, šla objednat od ledna a je to vlastně 14 dní, co mi teprve ten motoráček dorazil. Takže to zpoždění jakoby dodávání těch modelů si myslím, že trpí v podstatě, až bych řekl na Trixe a LGB, v podstatě, protože to spadá pod Merpina, tak to je jediná společnost podle mě, která teda teď zpoždění nemá, jinak tím trpí fakt všechno. Další lokomotivu, kterou tady máme, je lokomotiva řady 1063 rakouských dráh. Je to jeden z posledních modelů z Jagendorfer Collection, z jejich high edice. Tohle to je původně analogová verze, ale prodává se i přímo ozvučená. U všech modelů po digitalizaci lze rozsvěcet kabinu a poziční světla měnit mezi běžným provozem a posunem. Já nevím, Petře, říkal, to je celokovový nebo? Tohle je high-end edice, ale model není celokovový. Kovový je jenom podvozek, nástavby jsou plastové. Ale model přichází kompletně osazený detaily, nic není potřeba osazovat. Jenom v případě digitalizace pak je pár problémů, že madla se trošku hůř oddělávají a je potřeba rozebrat nějaké části model. S tím to má problém jiná společnost modelová, že? A jsme? Tak si aspoň pustíme tenhle start. Tenhle model není ozvučen, ale je vám digitalizován. Tak. Předloha je zase hlavně posunovací lokomotiva a lokomotiva pro lehčí nákladní vlaky. Výskyt v Rakousku? Výskyt v Rakousku, vlastně po celém území, všude, kde jsou elektrifikované tratě. Tohle to je model z přechodu, myslím, čtvrté, páté epochy. Předposlední model je model od společnosti Roco. Je to lokomotiva řady 372, známá pod přezdívkou Buster. Není asi víc, co představoval. Lokomotiva je známá vedením vlaků Eurocity do Drážďan, dříve i do Berlína. Že jo. Je to lokomotiva v podstatě přechod první, druhé generace. Je to ještě lokomotiva odpojová. Jinak provedení modelu tam není vůbec jako co vytknout. Já bych řekl, že z těch tří výrobců, který tenhle model jakoby stvárnili, je za mě vítěz. No, hlavně jízdníma vlastnostma pro ty určitě konkurenci. A řekl bych jakoby pak i stvárnění, co se týče detailnosti té strojovny, stanovišť, fakt nemá to chybu. Takže jedničkou se zapíná zvuk, ten už máme za play. Potom na 16 máme vypínání a zapínání osvětlení strojovny, můžeme ukázat. Takže na dvojce máme vysokou píšťalu a na trojce máme hlubokou píšťalu. Potom stanoviště 10-11 a klasicky vypínání světel je na nule a na D9 si myslím, že to bylo, že se dá vypnout ten hlavní reflektor. Takže lokomotivu si uvedeme pomalu do pohybu. Klasický rozjezd, zvuk žaluzí stvárněn dobře. Tady si myslím, že zvuk se pak pohled. Přepínání odboče, pár. Takže já myslím, že asi přejdeme rovnou k poslednímu modulu. Je to od Jagendorferu aktuální model lokomotivy řady 1062 rakouských dráh. Je to zase z jejich high-end edice.
Skutečná lokomotiva byla předchůdcem již představené řady 1063. Model je v provedení čtvrté epochy. Zase to byl analogový model. Jen ti do toho, Petře, skočím, to jsou modely, které jako ta předloha jezdila i v Německu, nebo to je něco jiného? Ne. Tamhle ne. Jezdila jenom v Rakousku. V Německu byla podobná lokomotiva řady, myslím, 60, ale ta je staršího provedení než. Tohle je spojnicová lokomotiva. Model má osvětlení kabiny a klasická koncová světla. Výrobce Gerdorf dodává i ozvučený model. Stanoviště? Stanoviště je osvětlené. Ne, stanoviště u téhle verze není osvětlené, u téhle verze je osvětlený podvozek. Jsou tam dvě diody nad spojnicema. Jinak to má jenom koncové osvětlení, jenom bílou barvou. Tahle lokomotiva ani ve skutečnosti neměla ještě červené osvětlení. Je to ještě předtím než. A co jízdní vlastnosti? No, vzhledem k tomu, že je to spojnicová lokomotiva, tak trošku se kolíbá. Ale je to opravdu až při vyšších rychlostech. Teď je to vidět. Jak model je to fakt povedený, je to kvalitní model. Krásná mašinka. Jak jen do toho má produkci už delší dobu, dokonce vevnitř už původně byl 8 pin, v aktuální verzi už je tam Next 18. A jsou tam připraveny místa pro umístění reproduktoru. Takže jo, takže tohle bude asi všechno z nás dneska a my se s vámi teda rozloučíme a příštího dílu nikdy. Ahoj. Ahoj.